Tak máme tady modročka, který bude psát deník. Ale samozřejmě, ale slyšela jsem žádný potlesk teda. Ale takovým tím hostem nám bude vám teda ten VIP host, který nás čeká je... No vlastně on není nikdo jiný než modrooký Martin Chodur. Jo! Martine, já se tě zeptám, máš doma nějaké zvířátko? Mimo sourozence a tak? Tak momentálně ne, protože hodně cestuju. Ale určitě do budoucna by jsem nějaké zvířátko chtěl. A psa nebo kočku? Asi spíš psa. Psa? Mm-hmm. A ještě takovou, my se vždycky ptáme všech hostů, jestli chodil do knihovny. Já jsem chodil do knihovny, já jsem velký čtenář. Jo, a co jsi četl? Co jsem četl, když jsem byl malý, tak určitě, teďka nevím, jsem četl Modročka, ale když jsem byl menší, tak určitě takové pohádkové knížky jsem čítal. A myslím si, že o těch kočkách jsem měl nejradši. Tak vidíte to. Takže zase příklad, a zítra máme dvě knížky, tam nebude ani jedna, jo? Zase všichni budete učit ty dvě knížky, jo? Tak, my se podíváme na příhody jednoho kocoura. Modro očka. A my se podíváme do knížky a zeptáme se vlastně, Martin nám přečte o tom, jak to všechno začalo. Začíná. Jsem kocour Modroočko. Narodil jsem se, když všechno bylo zelené a plné květů. Když bylo všechno už jenom zelené a květů bylo málo, dala mě maminka sem, co teď žiju. Se mnou tu žije dvojnožec. Je veliký a chodí jen po zadních. Zkrátka dvojnožec. Po čtyřech běhá, jen když mi pomáhá najít nějakou hračku, nebo když chce, abych si s ním hrál. To se pak válí po zemi jako já a je veliká legrace. Má tlapky docela holé, nemá žádné drápky a ani z legrace nedovede kousnout. Musím dávat pozor, abych mu něco neudělal. Když si hrajeme paci, paci, pacičky a já ho trochu seknu drápkem, teče mu hned červená a já dostanu po hlavě. To se urazím a jdu do svého telíšku. Když vidím, že už je dlouho smutný, vyskočím mu na rameno a předu mu do ouška. To mě pak vezme do předních tlapek a hladí mi vousky a tváře takovým dřevem, co jsou na něm taky vousky. Mnoho vousků, jenže kratších než mám já. On hladí a já předu. Pěkně tence a vysoko, aby věděl, že se mi to líbí. Když se mi to nelíbí, tak nepředu. Když přesto ještě hladí, řeknu... Ne. A když pořád hladí, seknu drápkem, dostanu po hlavě, uteču do paličku. Tam sedím, ocásek otočený kolem předních tlapek a mračím se. To na mne potom volá. Očko, pojď sem, očko. Ale já nejdu, protože jsem se urazil a taky nejsem žádné očko, ale modro očko. Očko, očko, to je jako kočko, já nejsem žádná obyčejná kočka. Já jsem kocourek Modroočko. Mám modré oči a černý čumáček a černé uši a šedé čelo a šedou náprsenku a černé tlapky a černý ocásek na konci zlomený do háčku. Když se mi směje, že se mračím, schválně si nasuním tlapky a umyju se všude, kde mě hladil. On si taky myje tlapky pokaže, když na mě sáhá. Ale on si nedovede tlapky pořádně naslinit a směšně se čvachtá ve vodě. A oblíza si celý kožíšek, každé místečko, to už vůbec nedokáže. Dvojnožec je vůbec velmi nešikovný. Nedovede chodit tiše, ani skákat po výškách a psát umí jen jednou tlapkou. A to ještě divným černým drápkem, který vůbec nedrápe, jenom šustí a skřípe potom bílém, na co on píše. Jednou jsem chtěl vědět, jak vlastně dvojnožec s tím černým drápkem píše. Když jsem to chtěl vyzkoumat, vypadl dvojnožci drápek z tlapky a skutálel se na zem. Já hups za ním, aby neutekl. Celou tlapku jsem si začernil a když jsem si ji pak umyl, začernil jsem si také jazyk. Kočky, to nebylo dobré. Já umím psát oběma předními tlapkami.
píšu teď do toho velkého, měkkého, co v tom dvojnožec odpočívá. Ale musím psát, když on nekouká, jinak dostanu. Ať co napíšu, to tam zůstane. A budu psát každý den, budu si psát denník.